Ještě v úvodu dnešního zápasu také předešleme, že oba týmy se potkali v úvodu letošní sezóny hned v prvním kole. Hrálo se v chomutovské SD aréně. A v tomto zápase, který tady otevírá letošní ročník hokejové Tipsport Extraligy, se radovali z vítězství chomutovští Piráti. Následně se hrálo před měsícem tady v Karlových Varech. A po remíze v řádné hrací době brali bonusový bod karlovarští energetici, ale k tomu se dostaneme později, protože teď v krátkém časovém sledu vyloučen Jaroslav Mrázek, chomutovský řízný bek,